Takže čau, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska to bude pokračování na hru Detroit Become Human. Máme tady pátý part, snad to je pátý, já už ani nevím. Já to mám všechno, to natáčím zrovna jako všechno najednou, takže budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Takže skončili jsme vlastně u toho výslechu, kde nakonec se nám přiznal. Všechno jsme jakoby zjistili, všechny informace. Takže bez žádných keců můžeme jít na to, takže jdeme na to, pokračujeme v příběhu. Teď asi budu chápat správně a budeme hrát za tu káru, vlastně jak jsme utekli od toho Todda, protože jak se zachoval, no. Jo, je to asi ono. End of the line. End of the line? Yeah, you're gonna have to leave. Okay, stavame. Wake up. We have to go. No, vystoupit z autobusu. Jdeme pryč. Je, tyjo, zima. Ach jo, co se nějaký hadry. Tyjo, ještě do toho prší, tyjo, to je fakt. No, my musíme někam jít. Musíme najít na noc nějaký přístřeš, aby jsme se mohli vyspat. Jo, ale víte, je toho tak hodně prohlédnout. Nelze tu zůstat. Tady to. To rána zavřeno. Až tady nic. Hotel. Pohodlné, ale ne diskrétní. Bude potřeba peníze. To jo, tady. Velmi nepohodlné, ale diskrétní. Otevřeno non-stop, tady nemůžete přespat. Požádat o pomoc? Tady. Obchod má zavřeno. A tady jsem viděl, že to je prádelna. Že tam by možná měly být. Možná by tam měly být nějaký hadry. Nějaký. Nějaký bys dovolil šlohnout někomu. Protože hadry teď momentálně potřebujeme. Aby jsme se zakryli, že jo. Takže převléknu. No, říkám. Tady. Jo. Jo, vezmeme to. Ukrást. Sorry, ale fakt musíme. Musí to být. Musíme, bohužel. To není možnost. Jsme na ulici. Sebereme to a jdeme. Ty až
Až takhle ho kradem. Tak to jo. OK. Vem ten košík a jdeme. Jdeme se převlíknout. No, takže odejdeme. Převlečení jsme už, takže už dobrý. A můžeme pokračovat dál? Jdeme dál, ale kam teď půjdeme? Do toho hotelu, tyjo, nevím, jako ono to sice jako je pohodlný, ale zase tam nás potom najdou a my jsme vlastně na útěku, takže jako... Ono zase nás potom najdou jednoduše a je to v prdeli. Spíš by šel do toho... Tady jak bylo, ten dům, no, u toho domu. Tady do krámu asi nepůjdeme, tam určitě nebudou vůbec takto. Co je? Co se děje? Alice, you're freezing cold. I'm okay, I'm not so cold. Ach jo. We have nowhere to go. I know someone who can help you. But that's on the other side of town. We need a place for tonight. Dal nám asi nějaké instrukce kam jít, ale je to daleko, že prino. Takže aj tak tady musíme někde přespat noc. Tak jdeme zkusit ten, tady ten dům, jdeme to zkusit, uvidíme, že se to povede. Mají otevřeno, jo, zajímavý. Tady jsou kleštičky. Mám ty kleštičky, ne? Nemůžeš je vzít? Tak ne, no. Aspoň, že se tam šla schovat. A to auta půjdeme? To ne, to auta ne. Já bych chtěl radši se kouknout do toho baráku. At least we'd be out of the rain. Kara, I don't like this place. I know. But it's just for one night and no one will look for us here. No právě. No štípačky najít, že tam byly. Právě. Ono je zase toto hotel jako OK, ale oni bez tak půjdu přes recepci a oni potom budou mě hledat a zjistí, že jsem byl tam, že jo. Podle toho recepčního, že jo, takže to je takový naprd. A oni si to zjistí, takže jako fakt lepší tady se schovat někam do nějakého domu opuštěného a hotovo. L2. Are you all right? Yes, it's just a scratch. Be careful. Já jsem se škrábla. Don't worry, we're just having a look. OK, pohoda. Obsadí dům, jak se dostat dovnitř.
To nepůjde. Musíme jít fakt jako... Vypadá opuštěně, že tam nikdo není. Jo, kde je? Ajaj. Wait, what are you doing? Visitors. Ralph doesn't like visitors, they're nasty. And they hurt Ralph. Android. Look, I'm an android too. You have nothing to be afraid of. All we want is a place to spend the night. Visitors are dangerous. Look. What they did to Ralph. Že to je, takže on tady bydlí von. Trvá na svém ujistit. You have nothing to worry about. We're not going to do you any harm. You have my word. You must excuse Ralph. Ralph still finds it difficult to control himself. Sometimes his fear makes him do things he regrets. Ralph has seen some hard times. He's just so scared the humans will get him again. You can stay if you want. Ralph won't hurt you. Nevím, jestli mám věřit, ale vypadá v pohodě. Jo, asi zůstaneme. Okay. Nemáme na výběr. We'll just stay the night. Do hotela nejdu. Come on. Come on. A jakýž... This way. Ralph has lived here since he ran away. Ralph never comes outside, so no one knows he lives here. Humans come in to squat from time to time, but, you know, Ralph just hides till he leaves. No jaký. Blázen. You can make yourself at home here. Ralph is gonna go into the other room. He would like to stay with you. But he has things to do. Ok, jdi pryč. It's just for one night, Alice. We'll find a better place tomorrow. Right. Let's see where you can sleep. Opa, oblasti dům. Sit down and I'll start a fire. OK, takže rozděláme oheň, zhromáždí dřevo a najít papír. Jo, takže dřevo. Tady je dřevo, sebereme dřevo. A papír ještě, jo. Vezmu papír. Jo, noviny. Tak jdem na to. OK, takže oheň je rozdělaný. Takže najít příkrývku. Jo, to je tady asi. Tady bude nějaká, jasný. Nějaký polštářek. You can come to bed. I did what I could. It's not much, but at least you'll be warm. No, aspoň, že budeš teplé, no.
No, máme si jeho promluvit si s ní ještě. Why didn't he ever love me? Why was he always so upset with me? All I wanted was a life like other girls. Maybe I did something wrong. Maybe I wasn't good enough. That's why he was always so angry. I just wanted us to be a family. I just wanted him to love me. Why can't we just be happy? I don't know, Alice. You'll never leave me, right? Promise you'll never go. Slibuju. I promise. Will we be together forever? Forever. Oh no. Kdyby nebral ty drogy, tak třeba by byl v pohodě. Dělal blbosti. Dobrou noc. Já si k ní lehnu a jdem spát. Aspoň máme kde přečkat noc. A na druhý den půjdeme tam asi, jak nám dal ty instrukce, tam ten android. A tady snad nás nikdo nenajde, protože tady o tom nikdo neví, no. Tu věřující. Prchlíci. Tady bylo hodně možností. OK, no, to já to tady ukončuju, lidi. Já vím, že tady většinou jako mi mám dvě kdyby pasáže, ale dneska jenom jednu, protože mě tlačí docela čas. Takže to tady utnu, takže příště pokračování bude prostě příště. Takže jestli tam kdykoliv bylo, like, odběr, víte co, znáte to, takže já se nebudu opakovat. Takže vy se zatím mějte, lidi, a zatím čau.